Což tak hledáci VIP? A neb, co bude dnes k večeři? Milí diváci, asi už víte, že hvězdy teď vaří na Barrandově a nasytit je můžete i vy. V tomto cyklu se těšte na dobré známé tváře a taky jednu tvář neznámou. Hvězdy k sobě na večeři tentokrát pozvala hospodyňka z lidu, paní Věra. To je hlavní hrdinka 4 večerů. A hvězdami tentokrát jsou herec, moderátor a režisér Lumír Olšovský. Také herečka, zpěvačka, moderátorka Daniela Šinkorová. A zpěvačka s nezaměnitelným hlasem. Přijela jsem k nám až z Londýna, možná i vesmíru, no prostě Jana Kratochvílová. Temperamentní sestava. A to vše pod dohledem kuchařské hvězdy Radka Kašpárka. Všichni se bojí jeho povinných receptů. Jak si poradit s přípravou jídla, které nikdy předtím nevyzkoušeli? A protože menu doporučuje šéfkuchař, hodnotí se v penězích. Kolik kaček do prasátka? A nakonec kladívko, prasátko a bum. Korunky jsou na stole. Kdo jich má nejvíce, vyhrává. Pojďte se s námi pobavit. Což tak hledáci VIP. Minule jste viděli, jak to dopadlo, když paní Věrka pozvala k sobě domů hvězdnou sestavu. Dorazili Lumír Olšovský, Daniela Šinkorová a také Jana Kratochvílová, toho času veganka. Byla to zvláštní přivítaná, zvláštní setkání a děly se tu věci. Jsi politej? Ale budete! Prosím vás, nejezte ty bejky. Nakonec ale všechno dobře dopadlo a hosté odcházeli s dobrou náladou. Do prasátka paní Věrky naházeli 1330 kaček. Daniela Šinkorová, ta nás dnes pohostí a pobaví. Kde pak tráví ranní přípravy? Kde ji máme? Dobrý den. Já kupuju kytky, to je úplně poslední věc, která bude až na závěr, až dovaříme. A tady jsem našla úplně strašně šikovného pána, který mi vymluvil můj záměr. Já jsem chtěla dát drobné kytičky jako do talířů a on říkal, že když přijdeme za chviličku, takže nám uváže krásný hnízda tady z těch malých krásných růžiček. A kde pak jsou ostatní? Jana Kratochvílová, ta jistě někde lítá. No tak dneska právě máme hudební matiné. S našima princeznama se vždycky sejdeme. Popovídáme si třeba s ananasem, jo, anebo s banánem. A nebo si dáme krásné čajíčky. A učíme se na hudební nástroje. Co Lumír Olšovský? Ten asi suší včerejší oblečení. Tady je Lumír. Já dneska vůbec nic nestíhám. Dal jsem se do malování, tak jsem si řekl, že to musím stihnout do toho, než přijde návštěva a než budu vařit. Zároveň mi finišují přípravy muzikálu Fantom Londýna v Ostravě, takže já jsem jednou nohou tady v tomhletom rozmalovaném pokoji a druhou nohou v Ostravském divadle. A nakonec hostitelka z lidu paní Věrka. Ta jistě odpočívá po svém výkonu z minulého večera. Teď se mě zastihli na hotelu, kde jsem ubytovaná. Je to tady velice příjemné, všechno pohodlné, měkoučká postýlka, báječný hezký výhled na Prahu, takže je to fajn. Zpátky k Daniele. Lidi, kteří mě poznají, tak na mě koukají s takovým jako většinou světýlkem v oku. Je to spíš takový jako příjemný pocit a myslím si, že i od nich, když mě poznají, že většinou jsou to jako pozitivní reakce, ale jenom na člověka, kterého rádi vidíte. Mě by Daniela moc potěšila, kdyby vařila u sebe doma. A pokud to tak nebude, tak já se spokojím teda s jakýmkoliv jiným prostředím. Mně by se líbilo, kdyby nás pozvala do prostřed louky. Na louku. A toto je úplně úžasný, nádherný prostor, kde dneska přivítám své hosty. Není to u mě doma, je to u mého kamaráda Jirky, ale tento prostor jsem si vybrala, protože absolutně odpovídá tomu, čemu já bych řekla, že je to útulný, moderní a že se to hlavně hodí i k tomu meníčku, které já jsem dneska připravila. Já si myslím, tak jak jsem stihl Danku poznat, takže je poměrně uzavřená, že svoje soukromí si ostražitě chrání, takže vůbec bych se nedivil, kdyby nevařila u sebe doma. Krásná plotna, velká, digestoř funguje a koš bude, ano, pod dřezem. Tak, kéž by mi to říkalo pane.
Seznámení s bytem máme za sebou. A teď k formalitám. Danielo, co jste si přichystala? To nevím, jaký menu dneska připravím, protože si myslím, mám takový jako zvláštní chvění, že pan šéfkuchař to celý vymění. Ale prozatím si myslím, že připravím špenátový salát s kozím sýrem a řetkvičkami. Dal bych si lehoučký maso, když už bude, nějaký drůbeží. Jako hlavní chod bych chtěla zkusit poprvé v životě, což by byla premiéra, kuřecí suši. Prosím o milosrdenství, netravte mě těma mrtvolama, nebo já se zblasím, nebo budu opravdu muset dobrovolně na sebe. Já doufám, že se tomu vyvaruju dneska. A jako dezert takovej druh větrníku, který se jmenuje Paris-Brest. Já to nechci vidět. Je to hrozný, jo? Oj, no tak to je dobrota. A tady nám zase řádí pan Kašpárek. Hodina H, okamžik pravdy. Kašpárkova zásilka je na stole. A Daniela je celá napnutá, plná očekávání. To bude milá Danielo, tak jsem vám změnil celý menu. Milá Danielo, vaše menu je pouze 3chodové. Proto jsem do něj něco připsal, abyste měla větší šanci zvítězit. Mrkvová polévka by se vám mohla líbit. Je samozřejmě veganská. Kromě zmíněného chodu navíc vám také nabízím variantu veganského dezertu. Nejsem si totiž jist, zda by se vám podařilo větrníky udělat veganské. To samozřejmě nejde, protože jsou plný vajíček. A přece nebudete Janu Kratochvílovou trápit hlady. To bych nerada. Danielo, já vám přeji hodně štěstí. Já si myslím, že jsme to společně dali nějak jakoby zdařile dohromady, tohleto menu. A věřím, že to zvládnete na jedničku. Tak to by bylo a jdeme vařit. Čím pak Daniela začne? Do čeho se pustí nejdříve? Nejdřív začnu polívkou, protože to se nemůžu dočkat na ten výsledek. A ta vlastně jediná může být hotová a nevadí to. Mrkvová polévka s kokosem a kary. Karikatura nebo kary? Karikatura. Dneska budeme mít karikaturu v polévce. Takže já si dám uvařit vodu a připravím si vývar a pak si musím nakrájet všechno mrkev a ty limetové, teda citronové trávy a pak můžu začít restovat v hrnci. Tak mrkvová polévka by mohla být dobrá. Já jsem měla tedy sojové mléko, tady bude zase kokos. Kary k tomu to určitě půjde. Bude to mít oranžovou barvičku všechno. Mohla by být dobrá podle mě ta polévka. Používám takovýhle vývary, když hodně spěchám, anebo když tu polívku chci tím jenom dochutit, tak je to prostě rychlejší, ale vývar si dělám doma. Ten opravdovej. Budeme lehce připravovat na bázi takové jakoby tajská, protože vy si vezmete červenou karipastu, ale jenom jednou lžící zarestujete karipasty na olej. To je super. To je nálož. Tady akorát nebezpečí, aby toho kary nebylo hodně, aby se nepřerazila ta zelenina, ale to mám teda ale strašný chutě. Nevím, jestli jsem to nepřehnala. Teď tam dáte množství té mrkve nakrájené na drobné kostky, promícháte, krásně to začne vonět a zalijete množstvím kokosového mlíka a normálního zeleninového vývaru. Tady se bude chutnat, jak chutná rebelie. Jo. Musíme ji zarestovat, takže... Musím to vydržet. Dobrý? A to mám ráda pikantní teda, ale ono to tak různě jako šimrá, hodně šimrá v nose. Podle názvu bych řekl, že mrkvová polévka s kokosem a kary může znít na přípravu složitě. Nevím, v jakém stavu se kokos přidává do mrkve, v jakém stavu. Jestli to bude polévka studená, což by mi vyhovovalo, to by bylo hrozně fajn. Takže teďka je to ta fáze, že se to nechá vařit, než bude mrkev měkká, abychom to mohli rozmixovat. Polévka se vaří. A Daniela se těší na povinný recept. Jak si s moučníkem poradí? Dezert je od pana Kašpárka, čokoládovo-kávové řezy. Tak ty znám, jedla jsem to už samozřejmě i dělala. Na těch se nedá nic pokazit, to bude úplně báječná záležitost. Možná jsem to trochu přelila, to bude pěkně vanilkový. Když to řeknu jednoduše, smícháte
nejdřív všechny ty mokré části krásně to našleháte. Potom stáhnete normálně z toho šlehače a všechny ty suché části necháte dokonale prosít přes sítko a opatrně pomocí gumové stěrky to vlastně zamícháte. A tohle mě zajímá, protože já pivo vůbec nepiju a vůbec s ním tím pádem nevařím. Vím, že na masu, když je naložený maso, liju půl, v tom, tak je hrozně šťavnatý a že mi to chutná. Ale jako do dezertu jsem to ještě nikdy nedávala. Čokoládovo-kávové řezy. To slovo řezy mi připadá velice násilný. To čokoládovo-kávové se mi líbí, ale bude si kvůli tomu muset vzít někdo sekeru nebo pilu? To nevím, teda jak budou řezat. Čokoládovo-kávové řezy, tak to je velká darda. A to si dám malinký kousek a dám si je moc rád, protože kávovou příchuť mám velice rád. Káva, to mě strašně baví. Nevím, jestli jsem někde udělala chybu nebo ne, jestli opravdu to šlo vyšlehat líp. Já si myslím, že bych to ani po půl hodině z toho nedostala, tu šlehačku, no tak já nevím. Smíchaný to je krásně, ale... Je to míchané těsto, lité těsto, dávané na plech po vrstvách a potom může být navrch nějaká poleva. Zřejmě bude kakaové těsto a kávová poleva navrch. A jako vypadá to jako těsto, no. A voní to úžasně. Možná to akorát nebude takový jako... Jak to mělo být. Druhá vychytávka je, že když tam máte vlastně ještě ty vlašské ořechy, kterými to můžete jakoby posypat před pečením a potom dát pít, tak bych si udělal třeba zase takový lehký karamel, jenom že bych si třeba 4 lžíce cukru nechal skaramelizovat do takového krásně zlatavého karamelu. Dal bych tam 5 lžíc sojového mlíka a nechal bych to svařit na hustý karamel. V tom bych teprve obalil ty ořechy a normálně tím karamelem obalené ty ořechy bych rozprostřel prostě na to těsto a krásně se to potom vsákne při tom pečení a bude to šťavnatější. Já fakt nevím. Dělám to poprvé, takže tohle je blbě. Tak, Koho budou polejvat tou čokoládou a kávou a nařezou na části. Takže to je velice kontroverzní menu. A po druhý, tak to nikomu neříkejte. A možná to tam nedám. Protože oni přece nevědí, že tam má být jako ozdoba. Strašně těžký karamel. Čokoládovou-kávové řezy bych úplně nejradši volil k nějaký příjemný, volný zábavě. A teď mi to vlastně přivádí k myšlence, že nevím, jestli vůbec k takovýhle pohodě dojde, jo? Jestli se mi do toho čokoládového řezu nezapíchne něčí ruka. Jo, to se trošku bojím. Navíc v rukavici. Jo, takže tak budu moc rád, když si ten dezert nebo celý to menu budu moct vychutnat v klidu a budeme si moc příjemně popovídat. Se to rozpuští, akorát mi... Lásko, mě ubývá sil. S tím karamelem je to hrůza. A mohl být taky dobrý, já vím. Tyto recepty jdou obměňovat různě, takže nevím, který jsem zrovna třeba dělala já. Navrch se dá potom ještě dozdobit, nevím, ovocem, mandlema, různě. Budu s tím do trouby a teďka je tam napsáno žádný stupně, takže nevíme, já jsem si typla 180, ale na 35 až 40 minut. A šup s tím do trouby. Hlavně to nespálit. Ještě si projíždím takhle menu paní Šinkorové, takže si myslím, že to bude docela podařený večer, akorát učil se potom zastavím také kuřecí sushi. A u toho, když to čtu, tak možná bych nejraději spáchal harakiri. Hurá na můj první chod, který je můj. A v podstatě taky není můj, protože jsem ho viděla jenom jednou v italské televizi a stihla jsem si nějak přeložit ten recept, ale v podstatě jsem viděla, jak to ten pan kuchař dělá. Kuřecí sushi, ale tak to je úplně jiná. Pokud to bude kuřecí, pokud to kuřecí nebude syrové, tak si moc rád dám. Jinak sushi mi jako ten název nahání vždycky strach, protože člověku bez fantazie okamžitě napadne syrová ryba obalená v rýži a v řase. Dali jsme si vařit vodu na chřest, takže to bude úplně
první, nebo možná to může být i poslední. Ta voda se může vařit, protože o chviličku, než ho budeme dávat do prostředka, musíme povařit, aby zůstal hezky zelený. Takže pak to osadíme, ocukříme trochu tu vodu. Neumím si dost dobře představit syrové kuřecí maso. Muselo by být úplně absolutně na tenonké plátečky, asi nakrájené, asi naložené, marinované v něčem. No a potom asi klasicky zabalené, tedy tak, jak se dělá rybí suši. Nevím, neumím si představit, nejedla jsem. Já myslím, že prostě že nebudou typovat vůbec nic z toho. Takže každopádně to bude překvapení. Tak já nevím, jestli si mám teda udělat plakartu proti na demonstraci, tedy že si skřížili kuře s rybou. Kuřecí suše, tak to nevím, jestli se tam mám dostavit na tu večeři. A nebo nevíte, kdyby se na kus prkna udělala si plakát protestovací teda. A teď salátek. Špenátový salát s řetkvičkami a kozím sýrem. Pro mě je naprosto ideální varianta na příjemný takový předkrm. Ale začne ne salátem, jak to měla původně v plánu, ale začne mojí mrkvovou polívkou z curry. Já si možná troufnu neposlechnout a salát budu servírovat jako první. Špenátový salát s řetkvičkami a kozím sýrem. No tak to je přesně ono, co jsem si přál. Kozí sýr mám moc rád, špenátový salát, řetkvičky, to je lahoda. Uvidíme, no, někomu to může nevonět, ale má to takovou originálnější chuť. Ještě prostřít slavnostní tabuli. A je hotovo. Ale pozor, nikdo sem teď nepřijde. My běžíme za hosty. Sraz je totiž na žofíně. Dnes ještě uvidíte to, co jste ještě neviděli. Proč Jana zase zaútočí na Lumíra? Ne, Jano! A proč v šatech skočí do ledové Vltavy? Docela jsem měl strach, no, protože ten bláznivý nápad taky by mohl skončit špatně, že jo? A co na to všechno ostatní? Bylo to takový jako asi nepříjemný nám všem. To jste ještě neviděli. Dívejte se dál. Což takhle dát si VIP. Tahle skupina je trochu jiná a začínáme trochu jinak. Volnou disciplínou. Zábavy bude u stolu dost a dost, něco mi říká. Dobrý den. Ahoj, Danko. Tak dobrý, plesový šaty nemá. Cože? Plesový šaty nemá, já se strašně bojím, že tady Nemám, nás to bude vypadá na sport. Dobrý den. nutit zpívat. Dobrý den. A Jana? Máme Janu? Já nevím, já už jsem se ptal a... Ty jsi nepřišel s Janou? Ne. Nebyli jsme kompletní, Janička totiž nedorazila. Já už jsem utíkala jakoby na poslední chvíli, ale furt ještě docela včas, ale Janička vlastně nám i telefonovala, že to nějak nestíhá. No. Takže jsme se rozhodli, že to uděláme bez ní a že když tak ona dorazí za náma. Hosté jsou plni očekávání. Kam je Daniela pozve a co má v plánu? Já jsem vás sem vzala proto, abych vám ukázala Prahu z toho nejhezčího místa, a to z Vltavy, takže jsem si myslela, že bude hezčí počasí, ale že se... Z vody? No, že to uvidíme z vody a že se trošku zašlapeme, aby nám jako vytrávilo, no. Aby se pak měli hlad, protože hladovým bude chutnat. Tak, jdem. Jupi! Byli jsme tam teda jenom ve třech. Pravda, nějak mi to moc nevadilo, protože si dovedu představit, kdybych Janu vyfasoval jako do tandemu, takže bychom asi každý šlapali jiným směrem, že by se to asi vůbec nedalo nějak ukormidlovat jinak, než že bych samozřejmě poslouchal Janu a nechal jí dělat si svoje. To jako je jediná asi možnost, jak s ní vycházet. Tak zkusíme to. Došáhnete trošičku? No trošku, jo. Tady zase, Danko. Počkej, a proč? Byla to taková zvláštní zábava, protože jsem byla poprvé na šlapadlech a bylo to moc pěkné to bylo. Ahoj! Tomu nevěřím, ahoj! Jsem přišla pozdě. My jsme tě chtěli odvízt na šlapadle, ale trošku si to nestihla. S ním nepluju. Danielka byla úžasná, protože jsme se potkali u Vltavy na žofíně a to mě úplně srdce úplně splálo. Celá česká, slovenská kultura tam začínala. Já se, abych padla na kolena a políbila bych nebe. Ne, já se chci projet. Tak sama? No. Je po klidu. Dobrý den. Jani, pojďte se vítat, Jani. Nemůžete... Já to chci
chci zkusit. Nemáte proškolení, počkejte. Ticho, vy se mi do toho nepleťte, vy tomu nerozumíte. Já jedu. Jani, ale my jsme dostali také školení. Ono to nejde, když vám neřeknou ty pravidla. Se mnou. Pojďte, Já se bojím. Tyhle ty pravidla... Kdo se nebojí, ať je se mnou. Pojďte. Oni se všichni bojí, ale. Ne, ať mě nechá. Janičku, prosím, nedělejte blázniviny. Prosím vás, co se vy pletete do mého života? Nechte mě bejt a neomezujte. Vy mě dobrovolně omezujete. Jana se teda jako dost vydatně opozdila, potom když se přiřítila, no tak okupovala to moje šlapadlo a docela jsem měl strach, no, protože ten bláznivý nápad taky by mohl skončit špatně, že jo, jako ta voda zase není zase tak vyhřátá. Šlapej. To nejede. Musíš dělat nožkama, víš? Ne, to jde doplavat. Pane bože. Ne, Jano! Jano! Nás zase dostala tím, že vlastně se celá do té Vltavy ponořila a pár metrů od mola vlastně tu loďku dotáhla zpátky. Asi to bylo tím, že neuměla s tím kormidlem taky pořádně vládnout, takže to vyřešila takhle po svém. To je krása. Jdete pod mě, dosáhnete na dno. Tam žádný dno není, vy jste úplně praštěnej. To je Vltava. To je beze dna. Já jsem praštěný. To je krása. Tohle to plave pod Národním divadlem normálně. Já se bojím. Je vám Já se strašná bojím, pusa že už. do Vltavy. Ale vám je zima. Mně není zima. Teda tobě, proboha. Pojď ven. Co mi to děláte? Já přistanu schopat. Vůbec nespěchala, nevypadala, že je zima a vedla si to šlapadlo a teda zaparkovala ho. Tak ale to pro mě byl vlastně šokující zážitek. Jak to se dostane mráčka? Bravo! Lidi se musí přestat bát. Oni ani neví, čeho se bojí. Oni se nemají čeho bát, protože jsou obrovsky nesmrtelný spiriti. Tady možná vypadalo, že bude čekat. Tady asi tančila, nevěděla co. Tady tančila. Ano. Počkej, tady se rozdvojila. Tady se rozdvojila. Ona má nadpřirozený schopnosti, ne že ne? Nevím, co má v těle. Jako co jí pohání, jaký ten motor má vevnitř, jestli tam jako jí pohání srdce a mozek, co jako jiný lidi, anebo má nějaký stroječek, který je řízený odinut. Už začínám přemýšlet jako ona trochu. Rychle mě zastavte. Na zdraví. Tak se na zdraví. Přesně jak jsem hádal vůbec. Na zdravíčko pijem. Nejsi nervózní. Na zdravíčko pijem všem. Na zdravíčko pijem. Hosté už jsou tady a už jsou asi nedočkaví a asi mají i hlad, protože to všechno vyšlapali na té řece a já na to vyplavala teda. Takže já zatím rychle připravím salát a chtěla jsem, aby byl čerstvý, protože je to špenát, tak jsem nechtěla ale... Daniela Šinkorová podává první chod. Salátek. Dobrou chuť. Nuže, dobrou chuť. Nuže. Prosím tě, můžeš mi prozradit? Já jsem četl na tom menu, že to začne mrkvovou polévkou. To si čet, jo? No. Aha, to jsem neposlechla pana šéfkuchaře. Já jsem si to dovolila takhle udělat. Já myslím, že si udělala dobře, ale... Protože mi připadalo, že polívka prostě, že jsme zvyklí v Čechách jako z našich restaurací a od mý maminky, i když maminka je Slovenka, tak prostě jsem zvykla na to pořadí, že nejdřív studený předkrm, A to hezký. pak polívka a pak eventuálně teplý předkrm, ale ten pro vás nemám dneska. Konzumaci meníčka jsme začali studeným předkrmem a ne polévkou, jak to psal v jídelním lístku pan Kašpárek. Barevně to krásně ladilo, bílo, červeno, zelené, takže to bylo úplně nádherné. A chutnalo mi to, dá se říct. Jestli jíš, Jano, tak já tě políbím. Ona pozdrala. Já už jsem, ano, už jsem snědla. Takže jednu řetkučku ukáž. Řitkyčku nedokážu. Já jsem šťastná! Já jsem poprvé něco snědla. Děkuju. Já jsem si nervózní. A podle mě tě to neporazí. No a porazí, Hele, ty jsi to vyplavala na té Vltavě. Řetkvičky my neobtěžujeme. Ale pravda je, že jsem si teda, v tom předkrmu jsem si teda jako vzala jeden ten zelený list a popovídali jsme si, to jo. A dokonce jsem i potom akceptovala i druhý list toho. Ale ten kozí sýr, to je nějak ředěný, nebo? Ne, ale tohleto s ním provedli ty... Jak se řídí koza?
Koza blbě, ale kozí sýr líp. Jak se dojí koza? Dojila jste kozu? Ne, mě vždycky akorát dojmuli. Jako se dojímají kozy. Mě taky. Já si myslím, že salát uspěl, protože jedla i Jana. Mám pomoc. Ne. Jsem taková pomáhací. Počkej, neseď, vidíš, co Vidíte, děláš? ten miláček Málem mi to upadlo. Vždycky říká, už jsou si, prosím tě, umej tam nádoby, vyluxuj jim tam, vyperím peřiny. Jsem hrozná, jsem od mě Taky nebudem pomáhat se. No ne jo, až Ježiši Kriste, co vám nebude. Jak vám říkala jako malý holčička? Jak mi říkali jako malý, jak to myslíš? Myslíte, teda myslíš, že vykáme, že jo? Jak mi říkali jako malý? Jak vám říkali, Věruško, jak ti říkali? Věrka, lebo já jsem těž ze Slovenska. Ty jsi ze Slovenska, opravdu jo? A my to nevěděli. To bylo tajné. Mám se všichni Slovani. Slovani, Slaviani. Slavme Slaviany. Já se v tom veganství začínám trochu ztrácet, jo, protože já si spíš myslím, že to je nějaká militantní filozofie. Teďka už nevím, jestli věděla, že to je kozí sýr, anebo jestli tak podlehla kouzlu Danky, což je strašně obdivuhodný. Já říkám, Danka má neuvěřitelný fluidum, nebo já nevím, co tu Janu tak jako přitahuje, že Danka s ní umí moc hezky jednat a hodně jí to závidím té Dance, že to takhle umí ustát, no. Pokračujeme dál. Daniela podává polévku. A pozor, asi bude pálivá. Máš brčko Mám brčko. a jsou tam věci jenom zelenina. Ano, já to věřím. Tamhle meče teda ovšem. Máš 2 brčka, dobře. Polévka veganská, jo. Podívali jsme se na ní, zastrčili brčko, stálo tam jak maják, přikryli ubrouskem, skončeno. Hezký obraz. Hezký obraz. Tam je Co? Já hrozně to pálí. Šíleně. Co? Šíleně? Ano. Já jsem to... A to je recept od pana šéfkuchaře. A to je ale hodně pálí. Je to povinné. Je to hodně pálivé, ale Ty nám zase dáváš za bratem pan ostré jídla se jíst mají, protože vlastně to pročišťuje vnitřek a je to zdravý. Takže jdem do toho. Polévka byla hodně ostrá, ale mě teda strašně chutnala. Byla hodně krémová, ale prostě ta chuť byla úplně suprová. To není ale jenom... To není jenom curry. Chili? Je to... Šíli ne? Jako zázvor je slabý. Ne, na tohleto. jmenuje se to red curry pasta. Červený curry pasta z červeného curry. Teď to bylo česky až na potřetí. Na polívku jsem se hodně těšil. Je pravda, že jsem si zbytečně moc vysnil podle toho menu, že ta brková polívka s kokosem bude studená. A najednou se z ní kouřilo, tak to byla první taková jakože zmílená. To jsem se netrefil, pak jsem se netrefil do toho, že to bude tak strašně pálit. Ježiši Kriste. Aspoň podívat. A tráva je dobrá, si říkala. Se nedívám. Tráva je dobrá. Já jsem to volízala. Podívá se prstem, pohodě. Aspoň něco z Jany se podívá. Proč myslíš, že dal nejdřív pan šéfkuchař nejdřív polívku a potom... Já vůbec nevím, aby se to jako Takhle to uzemnilo. vypadá zevnitř. Ta pikantnost. Teda, ale... Danielka byla dneska princezna. Hrozný to, ale ono to slušelo dneska všem. Věruška vypadala nádherně. Nádherný oblečení. Dokonce Lumár vypadal dobře. Přestože tady máme spolu tu rebelii, i on vypadal dobře. Danielka je největší lékařka. Hned je to lepší. Rukaře. Podle mě štáb skovil. Si to stará mi zámistří. Vy nic nevydržíte, já jsem to snědla v pohodě. Jste fakt jako bojovnice. Jana si tu polívku zakryla a já jsem to jsem vlastně nepochopila. Takže zase tam možná viděla nějaké věci, anebo nesnáší fakt jako pikantní. Takže to nevím, co se stalo. Hlavní chod Zlatý hřeb večera. Na stole je mrtvola. Podle Jany kuřecí mrtvola. To bude scéna. To bude virvál. Já přijdu, jo? Já se přijdu. Přijď. Já přijdu. Šla do stínu kapradní. Skočila. Já myslím, že se chystá maso. Janí? Určitě, to šla obrečet. Ale ty slzy, ty jsou. A já nezbrečím. A co to je za slzy obrovské? Jsou. Co je toto černý? Jo, musím zase pryč.
Můžu to říkat. Jana si neodpustila pár odchodů, ale vždycky se vrátila a komunikovala s náma, a takže to nebylo takový jako za trest. Bylo to, myslím, mnohem lepší než minule. Co mám dělat? Pojď si sednout. Zavři si oči. Já bych si dala ten hadr přes ty oči a bylo by to. Já nevím, co mám dělat. Jani, pojď. Zakryj se s vlajkou svatého Jindřicha. Zakryj si oči, radím ti dobře. Zakryj si, já ti Chřest! posadíš se k té soše? To je ale nádhera, tam je chřest. Já říkám, Danka umí báječně zacházet s takovým, pardon, teď to řeknu, ale strašně ošklivě, s takovýmhle pacientem, tak stejně to nebylo nic platný, když dostala Jana zvláštní stolek, zvláštní místo, kde nemusela koukat do těch našich talířů, a navíc Danka strašně zlehčovala situaci a bavila se s ní hrozně hezky, tak stejně ta Jana nevydrží prostě a bude se pouštět do člověka, který se dotkne masa, nebo který se na něj jenom podívá. To je vošklivý ani. Rýže? Paprika. Vidíš to? Ne. Tak se dívej na mě. Proč se nedíváš? Rýže? Vidíš rýži? Vidíš papriku? Jano, vidíš tam tu Jano, to je rýži? pro tebe. Jano, vezmeš si to? OK. Tak jo. Můžu ti to dát sem? Ne. Dám ti to sem? Ne, jsem. Dobře. Mám radost. Jana, když jsme jedli hlavní chod, tak si od nás odsedla, ale zase to chápu, protože když tedy to maso nejí a nemůže ho vidět, tak chápu, že si odsedla a čekala tedy, než my dojíme, a potom se zase k nám přidala zpátky. Vníme jenom rýži a papriku. Přece my si můžeme dělat to, co chceme my. Je mezi rýží a paprikou harmonie? Cítí se navzájem? Rýže a paprika? Já prostě, když tady je ta vražda ve vzduchu, já nemůžu žít. Ale já jsem nevraždila. A já nechci používat příklad. Pařička, tráva je Ta dobrý. Vy totiž paprika ale nepoužívala neplakala. jedlička nože. Protože je to násilný. OK. Protože Dobrou chuť, dámy. jedině lžíc. Jani, dobrou chuť, dámy. Lžící. Jdu ti pro lžici, dívej se na mě. Nůž a vidlička je násilí. Okamžitě utíkám pro lžici. Učící nástroj. Jsou zbraně, to je pravda. To jsou zbraně. Jako co se týká ostatních, já jsem mi nechala svobodu soukromí, jo? Protože já nemusím vidět, když konzumuju ty mrtvoly v těch různých sestavách. Čili já jsem si povídala se Sochou dneska, to mi udělalo radost. A jako jsem jim dala benefit toho soukromí, že? Já vůbec nevím, co tomu říkáte, a já jsem to nikdy nejedla a je to premiéra a jen to vypadalo strašně hezky. Vypadá to dobře a chutná to dobře. A Nejistější. teďka třeba jím chřest, to můžeš taky. Všechno v pohodě. Danko, můžeš trochu? Chřest mám moc rád, a jako v kombinaci se slaninou a tím dobře udělaným kuřecím masem, který nebylo ani trochu syrový, jak se ještě to mohlo hrozit, že jo, u suši. Takže to bylo úplně výborné jídlo. A jak si to maso, prosím tě, dala dohromady tak velký plát? Sklepala jsem je dohromady, že se jako překrývaly. To se zase projít. A dělala jsem to v pečícím papíru. A zase přijď. Jo. V pečícím papíru, takže to jakoby kupodivu udrželo. Ale já jsem to fakt netušila, že se to bude dát jíst. Celkově to jídlo bylo vyvážené chuťově a ladilo to prostě i na talíři barevně. Byla k tomu podávána rýže a dozdobené tedy paprikou opečenou. Celkově ta chuť dohromady šla. Ale ty chutě dohromady, ta slanina, ten mák, to je neuvěřitelné. A je to zalitý sojovkou s medem. Jak se jmenuje ta zelená čárečka? Pažitka. Ta je dobrá. Proč pažitka? Žicka sladná. Šnitlík. Šnitlík. Šnitlík? Prostě žitka. Proč musíme hlavit tam to pá? Třeba pá radentoza, že jo? Takže pá žitka. Pojďme to nazvat žitka. Pá ruka. Tak jo. Žitka. Hlavní chod byl pro mě odchod. Já jim to všechno přeju, vypadalo to jako tunel. Vypadá jako to dlouhý tunel. Jak můžu z něčeho, co vypadá jako pomalu zvíře, udělat tunel? Tomu nerozumím. Vy jste zajatci masa. Vy se musíte osvobodit. Já jsem se teď Dívej se, Pěkně vysvobozený, já mám snědeno. Můžu? Děkuji. Jani, dobrý. Hlavní chod jsem takhle šťastná, protože to prostě jsem se opravdu hrozně bála. Já jsem si jenom myslela, že to může být dobrý, ale vůbec jsem si to neuměla představit. A dopadlo to prostě dobře, hrozně dobře. Poslední bitva. To už včera.
pála. Dneska další. Dejme se na odchod. Děkuju. Podáváme poslední chod dnešního večera. Speciálně pro Janu veganskou buchtu. A dáme si ho spolu a je veganský, jo? Je to veganský, jo. Danielka veganský. Danielka si zachránila reputaci, že teda jako ty bohy vynechala z jídelníčku. Bohy se prostě nejeděj. Bohové se nepapaj, jo, bohové se prostě nepapaj. A musím to jíst, to je krásný výtvar. Nemusíš vůbec to jíst, Já se tě ptám, z toho nejíš. Já to čuchám. Podle mě to Dobrou je chuť. škoda. Dobrou chuť. Co z toho nejíš? Ale můžu to opusinkovat. Podle mě to můžeš i okousat, ale... Mňam. Já myslím, že čokoládová chuť trošku přebyla tu kávovou, kterou jsem předpokládal, na kterou jsem se těšil trochu víc, ale tím karamelem a těma oříškama to bylo tak skvěle zapečený, že ta káva mi vlastně k tomu chyběla jako jeho nápoj. Nevím, jak na koho Jana Krása. působí, ale já po ní vždycky hrozně dobře spím. Vy jste taková pusinka. Lumír i Daniela dezert snědli, já také. No a Jana ta si ho vymáčela opět v nějakém víně, v limonádě, přimíchala do toho koriandra a udělala si z toho opět svoji sochu, takže klasika. Miláčku, zítra vaří rockery. Takže příště k nám. Nebojte se nás, my vás máme rádi. Co můžu pokropit? Já takovýhle lidi tolerovat nebudu a rozhodně nebudu s ní vyhledávat další kontakty. Jakmile skončí tenhle ten pořad, tak nebudu chtít ji vyhledávat. Určitě ne. To je láska. To už je moc, ale... My vás máme rádi. Nebojte se. Ono to tak vůbec To byla voda lásky. Já se bojím ale k vám. Teď se Vy se, pane Lumáre, musíte přestat bát sebe a života. Protože čeho se bojíme, to vyfasujeme. No, přišlo na Lumíra opět. Chudák. Zkrátka se Jana rozhodla, že ho zase polije. A tomu jsem fakt nerozuměla a bylo to takový jako asi nepříjemný nám všem. On se opravdu bojí. Dám si tu kytku domů, to bude lepší. Já ti ji dám. Pane Lumáre, nebraňte mi. Umíte uznávat svobodu jiného člověka? Nebo jenom svoji? Vy nemáte svobodu, vy se pouze bojíte. No vás se musí bát No tak každý. si mě nebojte. Šup. Já jsem vám dát hrvatky. Proč jste agresivní? Vegani Vegani jsou agresivní? Nemám třeba kytičku. Tak mi ji dejte hezky. Vím, že jako společnou řeč nenajdeme, tak jenom se jí budu snažit být nápomocnej, aby se uklidnila. To jasně. A ty si to tak. Tak jo, máte ode mě kytku. Tak já k vám rád přijdu, jo? Tak na mě rád přijďte. Se usmířím, když jsem po něho polila tím vínem. Přežili jsme to. Kolik za to dnešní snažení nahážete Daniele do prasátka? Strašně moc mi chutnalo a cítil jsem se hezky u Danky. Dávám 500 korun. Moment. 500 pade. 260, 270, 280, 290, 300 a tady máme ještě 20, takže 320 korun jsem náhodně vylovila pro Danielu. Snad jí to přinese štěstí. Danielce dávám za dnešní večer 500 korun. Třeba úžasná. Je to 1370 kaček. Daniela Šinkorová obsazuje první místo v naší tabulce. Zazvonil zvonec a pro tento večer je pohádky konec. Ale na pokračování se můžete těšit zase v úterý. Na Barandově. Všichni se sejdeme u nového pořadu. Což takhle dáci VIP. A neb, co bude dnes k večeři? Loučíme se s vámi i my dva. Jicka Vlková A Honza Daněk. Vaši Impulzovi z ranní show Rádia Impuls.